Dneska tady budeme mít prohlídku po studiu. A taky se vám chci představit já. Hej, tady Fifi.cz a vítejte u dalšího videa. A dneska tu jsem společně s Tweetem, který nám bude provázet studiama. Ale bohužel já nevím, jak to tady funguje. Takže se jdeme podívat. Jdeme, Tweete. Ukážu mi tam všechno tady. Tak jak to vypadá všechno, dělám. Nevím, proč mi tím jde do říkat, tady jsem Honza. Takže, ahoj, tady Honza a dneska tady máme další video. Prohlídka po studiu. Jdeme. Takže tady máme... Já nevím, jak to tady... No, takže, ty nevíš nic, ty jsi prostě jenom kameraman. Jo, kameraman. Jak si můžete všimnout, což ukazujeme za chvilku. Dobrý den, tady doktor Honza. A dneska to je reklama na sníh, který pomáhá na pleť. Kupte si ho, zdarma venku. Jsme zpátky po reklamě. Takže, jak jste si vtáhni. Tady jsme natáčeli sport a televizní noviny. Tady jsme natáčeli hokejistu. Tady jsme natáčeli počasí. A to je vše, co jsme natáčeli. Ale tak víte, my to tu moc neznáme, tak proč bys nás neprovedl po celém studiu? My to tu moc neznáme, když tady bydlíme. Jako nebydlíme tu, ale v barácích. Ne, jenom jako, že to nevíme. Víš, jak kameru všichni tě slyší. Takže ty ukáž nám celé to studio, teda ty tvoje ateliéry. V létě? Držíš kurňa hubu. V létě nás můžete navštívit, adresu nedám do popisku videa, ale řeknu ji teď, takže si to buď napište, nebo máte prostě smůlu, ale dám to i do popisku. A můžu to říct já, prosím? Ne, nemůžeš. Španělová 978/8 Ostrava Poruba. To ví skoro každý. Ano, ten barák vypadá takhle ze zadu, takže se můžete koupit. A tady vlastně... Zepředu to ukážeme potom taky. No, tady v létě vždycky jezdíme s kámošema, nebudu je tu zdůrazňovat. Prostě na kole děláme tu blbosti, chodíme do Mekáče. Takže asi se budete chtít podívat. No, tak se prostě, kurňa, blbej sníh. Tak se prostě tady zajděte. Ale musíte mi napsat, či já vím, do Facebooku. Ne, do Facebooku, na Skype. Do Facebooku. Ne, do komentářů. Já si to nepřečtu. Ne, jo, vlastně, já přečtu. Napište mi tam přesný datum, jo? A já vás počkám tu u toho. Což vím, že to nepřijdete. Tak, to by bylo asi vše. Čau. Jo, ještě jsem vám chtěl jenom říct, že já vím, že to není moje video. Prosím tě, toč to na mě. Chci si udělat svoje štítky na triko, neboli placky, abych tak tohle lépe řečeno řekl, a svoje razítko. Takže kdyby někdo chtěl placku, což bude asi tak na konci léta, nebo na konci roku, tak si to může zakoupit u mě za pouhých 50 korun a jedno razítko jakoby na ruku nebo na papír, to byste mě museli naštívit. To bude stát jenom pouhých 10 korun. Dobře, už můžeš držet hubu. Udělat to stojí 10 korun a 50 korun, mě to stojí zdarma. Takže to by bylo vše, čus, kaktus.